pálit 30. dubna čarodějnice můžete na každém rohu. Zažít keltskou noc můžete ale jenom tady na zahradě u Píseckého centra kultury. Říká se, že keltská noc odnese chmury a rozzáří budoucnost. A tak tomu bylo i tady v Písku. Děti si během odpoledne vyzkoušely nejrůznější hry a řemesla, připomínající život starých Keltů. Sílu a vytrvalost poměřili při přetahované. Přesnou mušku lovců prověřila lukostřelba a řemeslný fortel a zručnost vyzkoušeli při ražbě keltských znaků do koženého přívěsku nebo výrobě drátěných věnců. Vášnivý tanec vzpurné rebelky a sálající plameny ohně rozproudily krev v žilách. Půvabné a svůdné keltské ženy tu nabízely všelijaké laskominy, nápoje lásky a léčivé byliny. A na slovo skoupé rozhodně nebyly. My jsme se chtěli vlastně vrátit k přírodě a ke kořenům, takže jsme si zvolili období Keltů. A vlastně tato akce je zaměřená na rodiny s dětmi, takže dětičky si tady můžou vlastně namíchat bylinou koupel a jsou tam různé bylinky do pitlíčku, které vlastně si potom buď můžou vložit do skříně, mají to krásně provoní oblečení. Keltové versus čarodějnice. Zatímco někteří příchozí svým kostýmem oslavovali historii Keltů, jiní zůstali věrní tradiční Filipo-Jakubské noci a pálení čarodejnic. Nejkrásnější dobové šaty a převleky posuzovala porota, i naše kamera. Já jsem se na to celý týden těšil a včera jsem už vůbec nemohl ani spát na dnešek a chtěl jsem si to užít s rodinou, se svojí ženou a se synkem. Přípravy jste nepodcenili, máte připravené krásné kostýmy, jak dlouho jste na nich pracovali? Děkujeme. To bylo prostě spontánní akce dnešního odpoledne a žádný přemýšlení, ono už trošku, jak už to máme v hlavě v sobě, tak už to jde samo. Když vidím, že ty dětička strašně září a strašně je to baví, tak si myslím, že to má ten smysl udělat i za sebe trošku šaška, ale dát jim ten pocit, že může být taky něco jiného než jakoby všední den. Náladu tady v zahradě doslova nadzvedla irská kapela Shivers. Její písně se nesly keltskou nocí do pozdních hodin. Temnoty svoje světlo ukrývá, nikdo neruší, nikdo netuší, jinak musel by se bát. Už 7. a 8. června zaplní Písecké ulice městská slavnost Dotkni se Písku. Jaký bude její letošní program, ví ředitel Centra kultury Písku, pan Josef Kašpar? Stejně jako v minulých letech bude bohatý. V pátek na hlavním náměstí vystoupí například Hanka Zagorová, Mňágáš Djorb nebo Franta Nedvěd. V sobotu se můžeme těšit na Olympik nebo samozřejmě závěrečný velkolepý ohňostroj. Na kterých místech se budou koncerty odehrávat? Tak nebude to jenom o koncertech, ale celý ten program se bude dít na spoustu místech. Ten hlavní bude na Velkém náměstí, potom doprovodný další program je v Palacké osadech, na Alšově náměstí a v okolních dalších ulicích. Jak daleko jste s přípravami na tuto slavnost? Tak vzhledem k tomu, že vlastně slavnost bude za měsíc, už máme de facto hotový program. Pane Kašpare, vy šéfujete Centru kultury Písek. Prozraďte nám něco více o této organizaci. Tak naše organizace je příspěvková organizace města Písku s tím, že vlastně máme na starosti kulturní dům, divadlo Frání Šrámka, kino Portič, letní kino, galerii Portič, také koncertní síň Trojici a staráme se i program ve venkovních prostorech, jako například v Palackých osadech. Na zajímavou výstavu vás pozvu do Písecké galerie Portič, která se nachází ve stejnojmenném kině. Od 7. května tu najdete obrazy Evy Kolářové a Martina Řepy. Na výstavě se dozvíte, jak může vypadat život v infantilním kruhu, a to jak na plátně, tak i formou pohybové performance. Vydat se tam můžete do 31. května. Živou hudbu, vášnivý tanec a svůdné hledající a sebevědomé rytmy, které mohou vše změnit. Přesně to slibuje divadelní hra Moje tango, kterou můžete vidět v úterý 14. května od 7 večer v divadle Frání Šrámka. Tančit a hrát budou Jitka Schneiderová, Roman Zach a Karel Mařík. Tak to byl zbrusunový písecký magazín, který vám bude přinášet aktuální informace o kulturním dění v Písku. Na obrazovkách jej budete moci vídat každý druhý čtvrtek v měsíci. Tak hezké kulturní zážitky.